Papoušci jsou díky svému zabarvení a nesporné inteligenci nádherní tvorové. Leckdo by chtěl mít takového společníka doma. Ovšem, není papoušek jako papoušek. Je to tak, Ladislave? Je to tak. Jakého papouška byste doporučil začínajícím chovatelům? Tak papoušku můžeme doporučit celou řadu pro začínající chovatele. Nicméně teď tady třeba za náma jsou mníškové, což je takový krásný druh pro začátečníky. Než se dostaneme k mníškovi, pojďme mluvit obecně o papoušcích. Jaké prostředí potřebují? Potřebují svoje teritorium. Může to být klec, pokud máte jednoho na ofočení, nebo velká klec či voliéra, pokud se chceme chovat papoušku více. Jsou společenští? Určitě jsou společenští, takže buď je chováme v páru nebo ve skupině, anebo když máme mazlíčka, tak musíme počítat, že jim vlastně toho partnera nahrazujeme my jako lidi. Jakým způsobem? Ten papoušek si na nás zvykne, to znamená, očekává naší společnost, že ho pustíme z toho klece, z toho jeho teritoria, že se mu budeme věnovat, že si s ním budeme hrát, takže si to musíme důkladně rozmyslet. Jestliže máme ten čas, tak můžeme mít ochočeného papouška. Když nemáme čas a papoušci se nám líbí, tak potom ten páreček nebo skupina. Pojďme k těm praktickým věcem. Mluvil jste o klecích, voliérách. Je nějaké obecné pravidlo? Obecné pravidlo, čím větší, tím lepší, ale když máme papouška třeba velikosti mníška, jednoho, tak stačí klec kubický metr. Pokud máme už větší voliéru, takže ta voliéra začíná na dvou kubíkách víc a víc podle toho, jaký prostor máme k dispozici. Není tam jako vysloveně pravidlo, jediný co je, čím větší, tím lepší. Papoušci, předpokládám, se živí semeny, můžeme jim přilepšit ještě něčím jiným? Většina papoušků má jako základ semena, takže existují samozřejmě speciální směsi, nemusíme se s tím míchat, ale každý papoušek má rád ovoce, má rád zeleninu, má rád větvičky na okus, takže čím víc tohohle přidáme těm semenům, tím lépe pro papouška. Pojďme tedy k mníškovi. Proč je pro chovatele, řekněme, jednodušší? Mníšek je druh, který žije v Jižní Americe, je to odolný druh, dokonce zvládá naší zimu. A takovýhle papoušci, čím jsou odolnější, tím jsou vlastně nenáročnější. Říkal jste, že je odolný proti zimě, můžeme ho tady chovat venku? Musíme samozřejmě ty ptáky na to zvyknout, to znamená, když budeme mít mazlíčka, tak ho máme někde v pokoji při pokojové teplotě, ale pokud plánujeme jeho chov, tak skutečně mu můžeme postavit voliéru, stačí, aby byla proti sněhu a dešti chráněná, nějakou střížku. A jinak skutečně ten papoušek žije v Andách, kde potkává svý kamarád, takže oni dokážou naší zimu bez problémů přežít. Tím, že jste mi řekl, že žije v Andách, vyloučil jsem, že pochází kdesi z vesnice pod Brdy, ale kde se vzal ten název? Mníšek je z Komolenina vlastně jejich indiánského názvu domorodého, v překladu šedozelený krákající papoušek. Má nějaká specifika, na co by si byť začínající chovatel měl dát pozor? Má jedno jediné specifikum, pokud by začínající chovatel chtěl ty papoušky rozmnožit, tak takové to pravidlo, že papoušek hnízdí nějaké dutině nebo buce, tak zrovna u tohohle jediného druhu neplatí. Papoušci si staví vlastní hnízda, takže pokud chceme, aby nám se vyhnízdili, tak stačí nějaké prkno nebo nějaká podložka z pletiva a hromada březových nebo vrbových větví, oni si z nich upletou sami vlastní hnízdo. Tady ve voliéře vidím spoustu ptáků. Co je to za druhy? Je to vlastně furt mníšek šedý, ten původní z Jižní Ameriky je skutečně šedozelený a protože ten druh je chovaný v lidské péči už hodně let, tak samozřejmě se domestikací vznikají barevné mutace, takže zájemce si může vybrat žlutou mutaci, modrou, fialovou, šedou, bílou. Je to právě o to hezčí už ten chov, že máte i ty barevné variace a dle libosti si můžete vybrat. A samozřejmě se dají i kombinovat mezi sebou. Jak je to s papoušky a mluvením? Opravdu se naučí? Každý papoušek se dokáže naučit mluvit. Není to vázané na jednotlivé druhy. Všichni druhy papoušku mají vlohu pro mluvení, to znamená i naše mníškové. Je to spíš individuální. Přirovnal bych to k malým dětem. Některé děti začínají mluvit ve dvou, některý ve třech, některý ve čtyřech ještě špatně artikulují. Takže každý jedinec papouška se učí mluvit pomalu a různě. Takže někdy vás překvapí hned, někdy posléze, ale pokud se tomu papouškovi věnujete, tak skutečně začne mluvit. A rozumí tomu, co říkají? Ano, rozumí, dokonce mám doma papouška, který mě neustále nutí běhat vypínat rychlovarnou konvici. Ovšem rychlovaná konvice je samozřejmě vypnutá. Dokážou si spojit to, co říkají, s tím, co skutečně by mělo nastat. Takže takhle inteligentní jsou. Prakticky se říká, že papoušek rovná se pětileté dítě, co se týče inteligence. Ladislav, já vám pro dnešek děkuji. A vám, divákům, můžu slíbit, že příště se podíváme na chov papoušků, kteří jsou přece jenom o něco náročnější.